tady je ten Blu-ray přehrávač. Já si tě jenom tak odpojím. Tak. Co se to tady děje? Venco, jsi to ty? No, jsem to já, to víš mě. Moje přítelkyně koupila pod stromeček Avatara v 3Dčku a já si ho nemám na čem přehrát. Jsem si říkal, že ty máš ten Blu-ray přehrávač, víš, tak jsem si řekl, že to, že si ho půjčím, jako asi tak navždy. Venco, to jsi mě fakt chtěl ukrát, o můj Blu-ray přehrávač. V dnešní době? Ty jde skoro za babku. Neslyšel jsi o té akci na Filmaréně? Koupíš 7 filmů za necelý 5 kilo a Blu-ray přehrávač dostane zadarmo. Chceš se na to tu neskutečně lákavou nabídku podívat? Jo, to je docela zajímavý. Tak pojď, já ti ukážu, to budeš čumět. Tak jdem, pojď. Tak Vašku, teď se pojď podívat na tu nabídku. Tak tohle, ta černá skřínka, to je to, co jsi mi chtěl ukrást. Ukradl bys mi to a nic bys si k tomu neměl. Když ale půjdeš na e-shop Filmarény a koupíš si 7 filmů z tohoto výběru, tak tohle to máš gratis. A 7 filmů doma, no tak to máš takových večerů vystaráno. Jo, to je docela dobrý, to se mi líbí, to je super, hlavně, jak jsi říkal, že to je za necelých 3,5 tisíce, to je fakt fajn. Přesně tak, jeden film je za 499, takže bez nějakých 7 kaček, 3,5. Tak, chceš se podívat, jaký jsou tam filmy? Jo, určitě, to mě zajímá, co tam mám. Tak se podívat, tak jakou zhradu začneme. Tak hele, tady máme úplně horký novinky, jo. Sněhurka a lovec, Amazing Spider-Man ve 3Dčku, Total Recall, režisérská prodloužená verze, dvoudiskovka, dokonce pro ty lidi, kteří mají PlayStation, si tam ještě můžu zahrát navíc demo, nadcházející pecky. Co je tady dál? Underworld, opět 3Dčko, užiješ si, stejně jako tady Milu v Resident Evilovi. Máš rád čubiny nějaký pořádný? Jo, to jsou dobrý kočky, hlavně mi tam hodně často nosí latex, já jsem na tom byl v kině a docela se mi to líbilo. Takže užíš na latex, tak to se ti bude líbit 100%. Kazatel ve 3Dčku, vynikající tady thriller. Muži, kteří nenávidí ženy, Moneyball s Bradem Pittem. Jestli máš rád nějaký komedie nebo pro tvoji drahou, navždy spolu, případně Jack and Jill, ten je na druhé straně, to se mě trošku tady zmátl, já se ti omluvám. Na přehrávači se nám tady Lesto muži v černém 3, taky ve 3Dčku, takže prostě to 3Dčko tam využiješ a aby toho nebylo málo, tak tady je celá řada ve 3D a všechny jsou filmy jak pro tebe, tak pro děti. Piráti, Trakaře, Open Season, nevím, jak se to jmenuje česky, lovecká sezóna, už jsem si vzpomněl, Velká vánoční zna, Šmůlové, ještě tady máme Tintina, ten je pro změnu s krásným přebalem, jo? To je dobrý, ten rukávek, to se mi líbí, to není žádná sranda. 21 Jump Street, každý zná podle původního seriálu, prostě, nebo podle původního celovečerní film. Animák Resident Evil Zatracení. Tady další ještě 3Dčko, to je nějaký, myslím, že se na to nějaký cirkus, nebo co to tady máme. A nějaký vlastně blázni tam jsou. No a tady ještě teda, ještě jedny holky tady v plavkách. Ještě jedny čubiny? Ještě jedny čubiny, přesně tak. A zase ve 3Dčku. Tak to budou čubiny nejčubinovatější. No, já si myslím to. To prostě neodmítneš. A teď mi řekni, vybráme si z toho něco a co bys si vybral teda? Ale tyho, ta nabídka je docela dobrá. Co jsi mě zaujalo, tak určitě 100% Spider-Man v 3D. Tak já ti to tady potom na stranu. No dej mi to bokem rovnou, to, jo takhle. No. Spider-Man v 3Dčku si vezmu. No. Total Recall si vezmu, no. Ten je dobrý. Co to bude dál? Pak. Muži v černém 3, to se mi taky líbí. Tam je taky dvojdiskovka, koukám. No, přesně tak, 2Dčko, 3Dčko, každý na jednom disku. Tintin, ten mě taky zaujal. Tam máš vlastně taky dva disky, to jsem zapomněl říct, spousta těch filmů, když jde 3Dčko, tak je 2D i 3D a máš to dvoudiskový. No tak muži, kteří nenávidí ženy, já jsem četl ty knížky a ty taky, s krásným přebalem. A to je paráda, a ještě tam mám dva, no, tak jsem říkal, že mám rád ty holky, tak já si vezmu ten Underworld. No tak bude. 3Dčku, ten je taky dobrý. No a nakonec mi taky hodně líbila ta komedie, to Jump Street, to je fakt jako povedený, on je to... No tak jo. Hodně lidí to nezná, u nás to roky nešlo, ale je to no, fakt super. Že bys si nevybral ještě dál? Ale jo, určitě jako něco takhle v 3Dčku, to bych si vybral, to se mi líbí. Kdyby si chtěl, tak ti dám ještě 7 filmů, ještě za 3,5 k tomu další přehrávají darma. Jo, jako pro rodiče třeba. No přesně tak, ale tak jako to, abys si viděl, takže podívej, co jsi si vybral všechno. To je Vašku tvoje. A k tomu ten můj přehrávač. A nechám ti to za 3493 korun. No tak to je super. Na jakém e-shopu to je? Kde si to mám objednat? Objednej si to na www.filmarena.cz.
Ale tak já si půjčím tvoje boty a rovnou si to vyzvednout, co ty na to? Určitě, já to nevidím, bude žádný problém. Tak jo, tak já jdu, ahoj. Tak je, čau.